Tepelné čerpadlo s masivním měděným kolektorem na Valašsku. Je to pod požárem. Kdo by neznal požár s nadmořskou výškou 792 metrů nad mořem? Tepelná čerpadla s měděným zemním kolektorem se montují stále více. Proč? Pro peníze. Tepelná čerpadla se vůbec prodávají a montují pro peníze. Aby lidem ušetřili peníze. Pokud tepelné čerpadlo pořizujeme kvůli penězům, účinnost tepelného čerpadla, náklady na servis a dlouhá životnost jsou tedy asi zásadní. A ono to všechno spolu souvisí. Tepelné čerpadlo s měděným zemním kolektorem je jeden ze dvou systémů tepelných čerpadel, který i do starých radiátorů, klidně i v nezateplených starých domech, dokáže topit topným faktorem vyšším než 5 i v době tuhých mrazů. A na Valašsku, v této lokalitě, je pořádně zima. Přímo po zahradě běhá chladivo. Celý systém se proto ve srovnání s plastovým zemním kolektorem zjednodušuje a účinnost roste. Fyzika je fyzika. Je zde mnohem méně přestupů tepla. Systém s měděným zemním kolektorem má mnohem menší namáhání kompresoru, je tedy nenáročný na servis a má dlouhou životnost. U měděných zemních kolektorů dle předsedy Asociace výrobců a dovozců tepelných čerpadel České republiky je nejčastější poruchou to, že lidi zapomenou, že na zahradě mají měděný zemní kolektor a po 20 letech provozu ho někde poruší bagrem, což se dá opravit. Měď je měď. Investor je puntičkář. Zemní kolektor raději předimenzoval, i výkon tepelného čerpadla volil vyšší. Navíc je tepelné čerpadlo doplněno kotlem na tuhá paliva na samotížku, tedy na bezelektrický provoz. Kotel na tuhá paliva umí i ohřev teplé vody. Je to kotel páté třídy, tedy na pořád, je na dřevo, hnědé uhlí i černé uhlí, tedy kotel na všechno. Systém je dále doplněn o teplovodní solární systém. 4 velkoplošné solární kolektory budou zajišťovat jaro, léto, podzim, ohřev TUV, neboli teplé užitkové vody, dneska TUV, TV, zadarmo. Zadarmo je dobrá cena, říkal již bájný Přemek Podlaha. A máte to zadarmo. V zimě budou kolektory zajišťovat předehřev TUV, tedy využijí se i nízké zimní výkony solárních systémů. Kotelna je optimalizovaná. Nejprve se využije teplo zdarma, tedy teplo solární. Nejprve na teplovodu, pak až na přitápění. Pak se využije teplo náhodné, tedy teplo z kotle. Kotel je litinový, samotížný, bezelektrický. Umožňuje tedy vytápět a zajišťuje teplovodu i v době kalamit. Kotelna je tedy preperská, do nepohody dnů budoucích. A jistotu topení a teplé vody dává tepelné čerpadlo Země voda s měděným zemním kolektorem. U tohoto tepelného čerpadla v zimě neklesá výkon ani účinnost, není zde proto ani záložní elektrokotel. Tím pádem vám stačí menší přípojka elektřiny a máte nižší paušál. Naopak, měděný zemní kolektor má vyšší účinnost a výkon než běžně používané plastové vrty a plastové zemní kolektory. Tento měděný zemní kolektor je dokonce umístěn pod hladinou spodní vody, topit to tedy musí znamenitě. Voda je perfektní zdroj tepla a přitéká stále nová a nová z kopce. Kotelna nevyužívá stratifikaci, zde je to řešeno jinak. Kopání zemního kolektoru. Dům má asi 200 metrů čtverečních. Do země ve svahu se zakopalo 300 metrů měděného potrubí. Bagrování vůbec nebylo snadné. Přestože zahrada je ve svahu, pod vrstvou jílu byl štěrk plný vody a pak teprve skála. Bagrista pan Brhel chtěl bagrování 3x ukončit. Pořád výkopy padaly, všude byly jen hromady bahna a kamení, nebylo už kam to vybagrovaný materiál ukládat, nakonec se vše řádně dokopalo. Dané podliží bylo opravdu velmi náročné. Přitom to nebyl první měděný zemní kolektor, který on bagroval. Jak se říká, osud slabé zlomí, ale silným uhne. Výsledky jsou vynikající. Valašsko je nádherný kraj, ale drsný. Jak mi psal jeden čtenář mých článků, to je kraj, kde se pro facku nikdy daleko nešlo. Jak se píše v knize, koně se taky střílejí. Že čurání proti větru se nevyplácí a že když mám pravdu, aj sa pobiju, i když dostanu počuní, tak to zkusím. Ale zpět k mědi. Měděný zemní kolektor je náročný na řemeslnou práci, proto jej firmy moc nechtějí dělat. Chtějí vydělat peníze rychle a snadno a nebojovat s přírodou. Odměnou za námahu je ale vysoká účinnost, tedy nízká spotřeba elektřiny, tedy nízká platba za elektřinu. A o peníze jde až v první řadě, jak říkával kdysi dávno ředitel jedné akciové společnosti inženýr Stejskal. A jsme tedy zase u peněz. Optimalizované jsou i dotace.
Na kotlíkovou dotaci je to 120 000 korun, teplovodní solární systém 55 000 korun, dále bonus za kombinaci 10 000 korun, celkem 185 000. A to už jsou pěkné dotační peníze, které se vyplatí investovat a dosáhnout tím maximální energetické soběstačnosti a velmi nízkých provozních nákladů na důchod. Plná diagnostika chladivového okruhu. Tepelné čerpadlo má online diagnostiku přes internet. To snižuje náklady na servis. Záruka je 7 let na celé tepelné čerpadlo, nejen na kompresor. Tepelné čerpadlo má autoadaptabilní regulaci. Samo si najde optimální otopovou křivku, aby co nejnižšími náklady zajistilo požadovanou teplotu třeba na plus 23,5 stupně Celsia. Měděný zemní kolektor je pro lidi, kteří hledají nejvyšší účinnost, dlouhou životnost, nízké náklady na servis a jednoduchý spolehlivý systém. Instalace částečně probíhá své pomocí pod dohledem odborníků firmy www.masterenergy.cz, jejíž pracovníci mají všechna potřebná oprávnění a zkoušky, včetně chlaďařských výučních listů, a tepelná čerpadla různých značek a systémů montují a servisují již 22 let. Mají tedy přehled. Zahrada ve svahu je krásně upravená a nepoznali byste, že zahrada je dodavatelem a zdrojem nekonečného množství tepla pro rodinný dům. Nemusíte být ropný šejk, abyste čerpali ropu, můžete čerpat teplo přímo ze zahrady. Je to bez práce a na pořád. Všude kolem nás je plno tepla zadarmo, stačí ho čerpat.